ty vole, ale já ho chci tam tu dostat, on to všechno vyplatí. Ještě, že už tam není ta lávka, ty. Pojď víc doleva. Já natáčím. Aha. Ať to nemusím vytahovat. To je jaký jedna z výhod toho vytahování. Ty krávo. Ještě jsem ho pořádně neviděl. Já bych to viděl ještě jako podběrák. Počkej, tahej ho jinál. Ježíš, podběrák musím najít. Neděláš záběry. Ne, to neděláš ty. Ty vole! Jáš prdele. Co prdele?